Dobrý den, mé jméno je Petr Lajsek, jsem hlavní analytik společnosti Purple Trading a vítám vás u dalšího dílu investičního Mementa. Tentokrát pro vás máme hned několik exkluzivitek, podíváme se na to, kdo bude novým CEO Twitteru a také na jeden sektor, který by mohl být v Americe ohrožen, a to docela výrazně, takže na to se určitě můžete těšit. Samozřejmě neradi tedy komentujeme pouze negativní zprávy, ale bohužel jsme si zvykli, že jsou poměrně štědré na memečka, což je pro nás samozřejmě to hlavní. Napřed se pojďme kouknout na současný stav americké ekonomiky a také na inflaci, která byla tento týden oznámena za duben. Inflace vyšla na 4,9%, což je samozřejmě stále poměrně vysoké, což tedy ukazuje tento vtípek, který samozřejmě všichni anglicky mluvící pochopí. Jádrová inflace je na 5,5%, takže ta meziměsíčně příliš nepoklesla. Opravdu ta úroveň inflace stále je relativně vysoká a docela se i to promítlo do toho repricingu očekávání úrokových sazeb u americké centrální banky. Na to se koukneme za chvilinku, tedy ještě se podíváme na toto memečko, když se tedy Joe Biden ptá Jeroma Powella, jak je na tom ekonomika, dobře nebo nedobře, teda tak jak na tom jsme. Ono pro těch alarmujících zpráv, které jsou v americké ekonomice, je spousta teď. Nejen to jsou problémy regionálních bank, v problémech může být brzo ještě jeden sektor, který si tady ukážeme velmi brzy, ale také samozřejmě ty diskuze kolem dluhového stropu, které měly být vyřešeny do 1. června a zdá se, že zatím Joe Biden není úplně dohodnutý, ať už s republikány nebo celkově s kongresem, aby posunuli ten dluhový strop. Republikáni chtějí zvyšovat ten dluhový strop pouze o 1% ročně, což samozřejmě se moc nelíbí demokratům, ti by rádi trošku více utráceli. Nicméně opravdu je to trošku alarmující situace a sice jsme říkali několikrát, že je to spíše politická záležitost, ale pokud opravdu nebude toto vyřešeno, tak to celkem na americkou ekonomiku vrhá docela špatný stín. Tak pojďme se kouknout na ty výsledky té inflace. Červeně tady jsou ukázány meziroční čísla v červnu 2022, kdy byla nejvyšší inflace vůbec v Americe. Bylo to tehdy 9,1% dokonce, že extrémní číslo. Tady vidíme všechno, co vlastně tehdy zdražovalo, zejména to byly tedy pohonné hmoty. Tady vidíme ten obrovský přírůstek. Modře tady jsou znázorněny naopak data za duben 2023. Vidíme právě, že toho zlevnění jsme se dočkli u pohonných hmot. Docela pozitivní čísla vychází tady třeba z elektřiny, vidíme tady vlastně jídlo, které obecně si vaříme doma, nová auta, vlastně tak oblečení. Některé věci, které zdražují, tak bohužel je transport, potom také vlastně náklady na ubytování. Takže některá z těchto čísel opravdu stále jsou vysoká. Uvidíme, jak se s tím popere Fed, aby opravdu srazil tu inflaci k tomu svému 2% cíli. Právě na to se můžeme podívat tady. Toto jsou vlastně očekávání pro příští zasedání Fedu, které bude 14. června. Je vidět, že tady 89% téměř trhu očekává, že ty úrokové sazby zůstanou zachovány na té současné hodnotě. Nicméně tady téměř nějakých 11% vidí další zvýšení o 25 bazických bodů. A pokud se kouneme třeba týden, dva zpátky, tak tato možnost tady vůbec nebyla. Takže opravdu je vidět, že dochází k repricingu směrem nahoru. Toto je způsobeno primárně tím velmi silným trhem práce. Viděli jsme minulý týden, že opravdu nezaměstnanost v Americe poklesla na ty 34%, non-farm payroll vzrostly na to očekávání a i ta průměrná hodinová mzda rostla rychleji, než se očekávalo, takže trh práce v Americe je stále velmi silný. Pokud se koukneme na očekávání ke konci roku, tedy 13. prosince, poslední zasedání, tak tady vidíme, že trh očekává vlastně až snížení o 1%, tedy z 27%. Přibližně polovina trhu očekává snížení vlastně třikrát po 25 bazických bodech a 22% očekává snížení sazeb vlastně dvakrát. Takže tady vidíme, vůbec není možnost, že by zůstaly úrokové sazby na té úrovni, kde jsou teď, což samozřejmě víceméně tvrdí zástupci centrální banky, zejména Jerome Powell. Takže tu možnost, kterou oni zmiňují nejvíce, tak tu tady vůbec nemáme. Takže trh absolutně počítá s tím, že se bude snižovat v Americe. My stále říkáme, že je to trošku takové riziko, rozdíl vnímání úrokových sazeb mezi trhem a mezi centrální bankou. My jsme tady v posledních měsících několikrát zmiňovali, že opravdu zejména ceny vajíček v Americe rostly úplně extrémním způsobem, tomu se věnuje toto memečko, ale je dobrou zprávou i pro Američany samozřejmě, že ty ceny vajíček také padají, takže tady jsme dělali ten obrovský spike, kdy těch 12 vajíček stálo i $5, což byla samozřejmě obrovská raketa, teď se to postupně snižuje na nějaké $3, ale vidíme stále tady ta hodnota kolem dolarů, 20 dolarů, 50. Někdy z roku 2019, tak stále jsme hodně daleko.
Pojďme se podívat na to, jak reagoval S&P 500 vůbec na to divoké dění v těch posledních dnech. Viděli jsme tady docela zajímavý růst po těch zprávách z inflace, která byla víceméně pozitivnější, než se očekávalo, takže S&P 500 to trošku podpořilo. Nicméně během včerejška opět se rozvířily problémy mezi regionálními bankami a to trošku dotlačilo S&Pčko zase na těch 4100 bodů. Teď jsme se trošku zvedli, nicméně opravdu v posledních několika týdnech už se S&P 500 pohybuje v tom koridoru 4000 až 4200 bodů, takže je opravdu obrovská volatilita. Přesně tato situace přeje lidem, kteří aktivně obchodují indexy, takže rozhodně doporučuji sledovat webináře, které pro vás dělají mý kolegové, zejména Jarda Tupý, který pravidelně obchoduje Nasdaq a DAX. Přesně o tomto jsem mluvil, že opravdu ty vysoké rokové sazby neberou rukojmí, rovnou si přijdou tady pro vaši hlavu. Napřed to byla Silicon Valley Bank, pak Signature Bank, First Republic Bank, a teď zdá se Pacific West Bancorp. Ta totiž oznámila tento týden, že v minulém týdnu jí spadly depozita o 10%, což je více, než se očekávalo. Samozřejmě potom, co tato banka oznámila, že hledá strategické možnosti, jak získat další kapitál, včetně prodeje, což toto, když přeložíme do normální řeči, tak to znamená, hoří nám u zadku, přijde někdo pomoci, tak uvidíme, jestli náhodou neskončí i tato banka, třeba mezi těmi aktivy JP Morgan. Jsme tato banka je v problémech, stáhlo to sebou celý trh, jak jsme viděli. I když vlastně federální banka v Americe říká, že opravdu ty regionální banky jsou v pohodě, sám Jerome Powell říkal, že ten krach First Republic byl posledním, co očekává, a hned vlastně pár hodin na to oznámila Pacific West Bancorp velké problémy, takže asi řekl bych, že ta situace je vážnější, než si možná Fed chce sám připustit. Uvidíme samozřejmě, jaké budou zápisky z toho posledního zasedání, které uvidíme někdy za 2 týdny, co si tam vlastně centrální bankéři o těch bankách povídali, aniž by to řekli veřejnosti. Tak, tady k tomu se ještě jednou hodí to memečko o té současné situaci. Tady už jsem popisoval, že opravdu je dost možné, že ta další banka skončí u JP Morgan. Tady to je Jamie Dimon, CEO JP Morgan, takže tady už vidíme vlastně všechny ty banky, které oni v těch posledních letech nakoupili. Uvidíme, jestli tam skončí tady ta Pacific West Bancorp. Tady ještě jednou k těm regionálním bankám. Pokud opravdu jste dělal přesný opak toho, co říká Jim Cramer, náš velký oblíbenec, tak asi vypadáte teď takto. Máte opravdu korunu, žezla, plné diamantů, zlata, protože Jim Cramer říkal třeba, že ta First Republic Bank, že to je kvalitní banka, že půjde nahoru a ona za chvíli zkrachovala. Stejně tak toto mě pobavilo, opravdu, že někde na letištích vidíte místnosti, které jsou určeny pro akcionáře těch regionálních bank. Tak tady máme ještě jednu akci, tý Pacific West Bank Corp. Vidíme od začátku roku obrovský propad o nějakých 80%, zejména v tom březnu to odepsalo opravdu nějaké 2/3 kapitalizace. Teď jsme viděli pád na začátku května, kdy ta banka zmiňovala, že opravdu se chystá možná k prodeji, a další pád během včerejška, kdy zmínila ten propad těch depozit, takže opravdu není tady už daleko od té nuly. Uvidíme samozřejmě, jaké budou ty další kroky. Tak, tady těmito memečky zase jsem využil Jima Cramera, jsem se chtěl dostat k tomu dalšímu sektoru, který může být v Americe výrazně ohrožen, a to jsou komerční reality. S tím souvisí i tady ty tulipány, nevím, jestli znáte tu tulipánovou bublinu, která byla někdy v 17. století v Holandsku, kdy opravdu bylo takové šílenství kolem tulipánů, kdy jste si snad za jednu cibulku mohli koupit celý dům někde v Amsterdamu, takže úplně absurdní situace. Neříkám, že podobně bezcenné budou teď komerční reality v Americe, ale opravdu ta situace kolem nich není úplně pozitivní. Protože samozřejmě po koronaviru celkově není moc vysoká poptávka po těch komerčních prostorách. Spousta lidí pracuje stále z domova nebo nějakým hybridním způsobem. A spousta kancelářských budov třeba v New Yorku je poloprázdná. A jejich majitelé většinou jsou výrazně zadlužení. Většinou ti developeři nebo majitelé těchto realit operují s obrovským zadlužením a v okamžiku, kdy se zvyšují úrokové sazby, kdy se v Americe zvyšily o 5% od března 2022, tak vám to samozřejmě extrémně prodražuje náklady na obsluhu tohoto dluhu. Teď spoustu těchto půjček vydali právě ty regionální banky, které jsou teď v problémech. Takže v okamžiku, kdy bude docházet ke splatnosti, tak očekávám, že bude asi velké množství problémů. A je dost možné, že opravdu spousta věřitelů skončí s budovami, které v prvním případě ani nechtěli. Takže docela velké problémy mezi komerčními realitami. Zmínil to i Charlie Munger, vlastně jeden z nejvýše postavených lidí Berkshire Hathaway, pravá ruka Warrena Buffetta, že opravdu ty komerční reality mohou být dalším problémem v Americe.
Tak tady vidíme, že opravdu bez Jima Cramera bych asi teď co komentovat, protože on docela tady nakládá Palantiru, což je jedna ze společností, které jsou velmi oblíbené mezi klienty Purple Trading, kteří velmi rádi spekulují na růst i pokles této společnosti. Řekl bych, že se jim rozhodně daří, protože tato společnost nabízí obrovskou volatilitu. Jim Cramer říkal, že to není ani pravá společnost, ale Palantir oznámil výsledky za první kvartál tohoto roku a ty byly velmi povedené. Po druhé za sebou se Palantiru podařilo zakončit v zisku, dokonce pro celý letošek by všechny kvartály měl skončit v zisku, takže to je velmi pozitivní zpráva. Navíc tržby vzrostly o 18% meziročně, zisky o 26%. Zároveň jedním z velkých problémů, se kterým se vlastně Palantir potýkal dlouhodobě, byla jeho vysoká závislost na vládních kontraktech. Kdy Palantir dodává vlastně datovou analýzu pro americkou vládu a americkou armádu, ale hodně zaostával v těch komerčních klientech. A je dobrá zpráva, že právě počet komerčních klientů v Americe narostl meziročně o 50% a celkově ty tržby z komerční sekce o 26%. Takže to jsou velmi dobré zprávy. Palantir zdá se, že by mohl mít nakročeno k lepším zítřkům. Tak na závěr určitě jste zaznamenali, že Elon Musk oznámil, že konečně vybral někoho jako nového CEO Twitteru, který začne za 6 týdnů, oznámil tedy, že to bude žena, takže nevím, jestli náhodou nebude vypadat takto Elona Musk tady, s tím už jsme si dělali srandu tady někdy předtím a uvidíme, jestli to náhodou nebude pravda. Co byla opravdu zajímavá reakce, tak dalo se to samozřejmě předpokládat, že na to budou reagovat růstem akcie Tesly, protože všichni víme, že Twitter bral opravdu hodně sil Elonu Muskovi, až tam nějaké roli zůstane i doteď, kdy bude CTO, bude overseeing product, software, asi neočekáme, že by Elon Musk nějak moc odložil té práce ze svých beder, nicméně určitě je to pozitivní zpráva nejen pro Twitter, ale i pro Teslu, takže očekám, že během dneška by mohly akcie Tesly docela zajímavě růst. Tak příští týden budou zase zajímavé výsledky, bude Walmart, což je samozřejmě dle tržeb největší americká společnost. Dále pak Alibaba, Home Depot, Vodafone, Cisco Systems. Co se týká makroekonomických událostí, tak v Číně bude průmyslová produkce, v Kanadě CPI, USA retailové tržby, v EU nebo v eurozóně uvidíme také CPI a v Japonsku jsme zvědaví na HDP. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám dnešní díl líbil. Doporučím samozřejmě podívat se do odkazu pod videem, máme tam odkaz na náš newsletter i na webináře mých kolegů, které jsem tady již zmiňoval, takže určitě doporučím podívat se na to. Já vám děkuji za pozornost, budu se těšit příští pátek, mějte krásný víkend. Naschledanou.